Dobrý večer. Dámy a pánové, vítejte. Vítejte na dalším Shakespeareovském večeru, který pořádá Ústřední knihovna Praha, Britská rada, neboli British Council a spolek Adeto. Děkuji jim za podporu a vám děkuji za zájem. A ještě bych ráda dodala, že tato únorová přednáška a ta příští, březnová, obě budou zařazeny do projektu, který se jmenuje Stronger Together for Social Cohesion, což naši studenti úsporně přeložili jako Držme spolu. Tak držme spolu, nenechme se nikým rozeštvat, mějme se rádi a užijte si krásný večer s naším špičkovým anglistou, překladatelem a shakespeareologem, panem profesorem Martinem Hilským. Dobrý den. Dobrý den, vážení a milí přátelé, jsem rád, že jste přišli a že vás tolik přišlo. Ta dnešní přednáška bude o zkrocení zlé ženy. Mimochodem ten titul je nepřesný, samozřejmě, protože Taming of the Shrew neznamená zkrocení zlé ženy, protože Shrew není přesně zlá žena, ale o tom bude řeč později. Ta přednáška bude trochu navazovat na komedii omylů, protože ty dvě komedie mají k sobě neobyčejně blízko, ale zároveň pak, když jste nebyli na té přednášce komedie omylů, tak to vůbec nevadí, protože já jsem to postavil tak, aby to bylo samostatné, ale ta komedie omylů vlastně mě inspirovala k mnoha věcem. Já, jestli dovolíte, vteřinku se napiju, abych nechraptěl a nesýpal do mikrofonu. A chtěl bych vám říct několik slov na začátek o postavení žen, protože vzhledem k tomu, že se jedná o ženu a že bude krocena v té hře, tak je zcela evidentní, že je to hra, která pojednává o vztahu muže a ženy, či mužů a žen. Je to hra, která v Americe není vždy shledána politicky korektní, mimochodem. A to proto, že to krocení v té hře probíhá na první pohled poměrně brutálním způsobem. Já bych chtěl začít tím, co všichni víte, že alžbětinská doba, celá Shakespeareova doba, byla dobou patriarchální, kdy mužská nadřazenost byla naprostou samozřejmostí a byla posvěcena státem a církví. A když čtete soudobá kázání, což je, myslím, třeba, pakliže se zajímáte o tu dobu, víte, protože ta kázání poslouchala spousta lidí, opravdu nespočet lidí a nevíme kolik, to nelze samozřejmě spočítat, ale byla nesmírně vlivná. To byl vlastně ten nejdůležitější druh literatury. Pravda, byla to mluvená literatura, stejně jako drama, ale ovlivňovalo to velmi, ta kázání ovlivňovala chování lidí daleko víc než to moře pamfletů a knih dobrého chování. Ta podřízenost ženy byla až, řekl bych, těžko pochopitelná dnes. Ženy, já to jenom zhrnu, samozřejmě nesměly mít účast ve veřejném životě, a to žádnou. A teď s jednou výjimkou, a to byla královna Alžběta, což je nádherný anglický paradox. Víte, že v době naprosto patriarchální na nejvyšším trůně sedí královna, která navíc je hlavou království a také nejvyšší správkyní anglikánské církve. Ale bohužel tato skutečnost vůbec nic nemění na tom zmíněném patriarchátu, na tom nadřazení té mužské role. Víte, projevalo se to mimochodem ve všem, ve vzdělání. Například bylo naprosto nemyslitelné, aby ženy studovaly v Oxfordu a Cambridge. Bylo dokonce nemyslitelné, aby studovaly na středních školách. A
Přesto některé z nich byly neuvěřitelně vzdělané, ale přiznejme si, a je to pochopitelné, byly to ženy většinou z těch aristokratických rodin, kde mohly mít soukromé učitele. No ale pak byly naprosto vynikající. Psali první hry, první sonetový věnec napsala žena v Anglii. Víte, čili ty ženy v anglických dějinách a kultuře vlastně hrály mimořádně důležitou roli. Já nevím, já myslím, že tolik královen jako v Anglii a později v Británii prostě byste těžko hledali. Já ale budu mluvit spíš o soukromém životě, protože to zkrocení zlé ženy je o vztahu muže a ženy, o manželství, o svatbě, o manželství a tak dále. Víte, neprovdaná žena se nazývala femme sole. To je francouzský termín. Mimochodem, víte proč francouzský? Protože na právnických kolejích londýnských se přednášelo ve francouzské právní řeči, což byla zvláštní řeč už od Normanů, od teda Viléma dobyvatele, který v roce 1066 dobyl Anglii, a vlastně Anglie tehdy změnila řeč, protože ta normanská řeč, to jest verze francouzštiny, se stala úřední řečí a ta anglosaština byla vytlačena naprosto na okraj. No a byl to potom takový ten melting pot, kdy ty keltské elementy anglosaské, normanské a samozřejmě římské a tak dále vytvořili to, čemu dnes říkáme angličtina. Provdané ženě se říkalo femme couverte. Víte? A představte si, že zatímco ta femme sole, to je neprovdaná žena, mohla mít majetek například a mohla s tím majetkem také podnikat. To znamená, že měla práva srovnatelně s tím anglickým obchodníkem, dejme tomu. Nesměla do té veřejné správy, nesměla být v nějakých církevních funkcích, to už vůbec ne, ani v těch anglikánských samozřejmě. Čili takhle, tak ta femme couverte, ta provdaná žena, neměla práva v podstatě žádná. A víte proč? Protože tím sňatkem okamžitě její majetek a její věno bylo manželovo, podle zákona. Víte, čili ona jednak splynula s tím manželem v jedno tělo, jak to stojí krásně v tom listu efeským, ale zároveň se v tom manželovi jakoby rozplynula, jakoby nebyla. A šlo to tak daleko, že když se počítalo obyvatelstvo, tak se počítalo podle hlav rodin a to byly manželé a otcové, že jo, ne ženy. A představte si, že když jedna žena, já bych mohl dát i její jméno, ale možná je to zbytečné, byla souzena pro opilost, tak ten soud se obrátil především na manžela, protože on byl vinen, neboť on nesl odpovědnost za to, že jeho žena pila. Měl jí to rozmluvit. To je přece nádhera, že? Nádhera, ale o něčem to, myslím, svědčí. Víte, takové velmi privilegované ženy byly vdovy. To bylo cosi neuvěřitelného, protože když zemřel manžel, tak ta vdova jednak zdědila ten, když zemřel, tak zdědila ten majetek a mohla podnikat. Čili vdovy byly velmi žádné, zvláště mladé vdovy. Samozřejmě nejkrásnější bylo být mladou vdovou v Anglii, víte, protože o vás byl nesmírný zájem na tom manželském trhu. No a byla dokonce jedna dáma, byla to lady Elizabeth of Hardwick, říkalo se jí lidově Bess Hardwick, nebo Bess of Hardwick. No a ta to dělala plánovitě, úmyslně si brala postarší manžely, kde ta šance, že brzo umřou, byla velká. No a protože se tímhle, podle tohoto systému vdala třikrát po sobě, tak ty manžele včas umírali, tak se žádný nežil bezohledně dlouho, že? Tak prostě se domohla takového majetku, že mohla postavit
to slavné sídlo The Hall of Hardwick. Když jedete dneska do Anglie, tak tam se jeďte podívat, to je veřejně přístupné a je to úžasné. Je to tudorovská architektura a tak dále. A teď vám řeknu zajímavost. Víte, co byla druhá skupina žen, které měly zvláštní privilegia? To byly porodní báby. To zní midwives. To zní na první pohled neuvěřitelně, ale bylo tomu tak, protože, víte, to byla zajímavá profese. Dělali obyčejné ženy většinou, takové hospodyně, bych řekl, které musely, ale pozor, projít rigorózním školením, většinou u starší porodní báby, že? A to mohlo trvat několik let, čili tam byla vlastně léta učednická s velkou takovou praxí. No a ono to vlastně není překvapivé, protože přivádět děti na svět je důležitá věc a týká se naprosto všech. Od krále a královny přes aristokratické rodiny a ty bohaté obchodnické rodiny až k těm nejchudším obyvatelům Anglie. Čili oni měli výsadní postavení, často byly movité, protože ty služby byly placené různě, ale velmi slušně. Ale to není úplně podstatné. Daleko důležitější je, že se těšili velké společenské prestiži. Skoro jako lékaři se těší takové prestiži, myslím, dodnes a právem kvůli tomu povolání. Tak tyto ženy byly vážené a měly zvláštní privilegia. Například představte se, že mohli zaskočit za kněze a v případě nutnosti mohli pokřtít novorozeně. A to v případě, že to novorozeně by mohlo zemřít, nebylo zdravé po porodu, tak aby bylo spaseno, tak ta porodní bába měla na to školení samozřejmě a mohla pokřtít to dítě s tím, aby to dítě bylo spaseno, aby nepřišlo o tuto křesťanskou jako možnost. Krom toho, ty porodní báby fungovaly jako sociální pracovnice, protože jakmile třeba přišla svobodná matka a rodila, tak před tím porodem a po něm ta porodní bába z ní zkoušela vytáhnout jméno toho manžela a toho pak vyhledat a přinutit ho platit ty příspěvky, dneska říkáme tomu rodičovské, že a tak dále. No a když to nešlo, tak zajistili takovou sociální podporu pro svobodné matky. Nefungovalo to tak systematicky jako dnes, ale fungovalo to. Čili víte, já o tom porodu nebudu dál mluvit, on probíhal trochu jinak, než probíhá porod dnes. Probíhá vždycky doma samozřejmě v židli, které se říkalo speciálně. Byla to taková ta zvlášť upravená židle. Pánové, otcové tam neměli přístup, na rozdíl od dneška, že vůbec ty museli zůstat za dveřmi a počkat, až co teda se jim narodí a pak teprve mohli přivítat to novorozeně, syna nebo dceru. Víte, co bylo rozhodující? Pupík. Dovolte několik slov o pupíku. To by je hrozně zajímavá věc. Ten se musel zauzlovat zvláštním způsobem. A představte si, že to zauzlování toho pupíku určovalo u holčiček plodnost a porodnost, u pánů pak velikost a pohlavní zdatnost penisu. Čili to si aspoň mysleli. Čili to bylo něco důležitého a byli lidé, kteří nosili pupeční šňůru odstřiženou v kapce jako talisman pro štěstí. No vidíte, je to jiný mrav a jiná doba, jiný mrav, ale já myslím, že je to důležité, víte, že určité skupiny žen prostě měly tato práva. Ale já bych chtěl k tomu dodat něco, co je velmi důležité už kvůli té hře, o které budu mluvit. Víte, říkat, že muži měli nadvládu,
neznamená, že anglické ženy byly takové uklačované chudinky. To by byl naprosto falešný obraz. Tak to nebylo. A to z několika důvodů. Za prvé, ženy vždycky najdou způsob, jak se domoci moci určité, a to i v případech, kdy jsou z té moci oficiálně zbaveny a patří k těm bezmocným. Ale moc bezmocných žen spočívala v tom, že oni vycházeli z domu a potkali se se sousedkami na dvou místech, především u studně, protože víte, pitná voda byla vzácností a v Londýně byly takzvané fontány, fountains se tomu říkalo, nebo taky conduits. Conduits, to je od Římanů, že vlastně to byly takové fontány v Londýně na několika místech a voda do nich tekla potrubími, většinou nataženými od bývalých klášterů, kde byly studny s čistou pramenou vodou. No a k té fontáně buď to chodili ženy, no a tam se potkali a tam si vyměnili ty drby nejnovější, no a taky si pomohli. Jinými slovy vznikla soudržnost. Víte, to heslo držme spolu vysloveně platí pro tuto situaci, protože oni drželi spolu a ve chvíli, kdy se dělo domácí násilí, což se dělo poměrně často, tak zjednávali nápravu. A ne neúspěšně. Oni nemohli s tím jít na common law. Ten to neuznával. Ale byla taky equity law, ten zákon equity, on se tomu říká equita, že česky, tak prostě umožňoval v určitých případech zjednání spravedlnosti mimo common law ve jménu etiky a s přihlédnutím k tíživé lidské situaci. Je to anglické právo je z tohohle hlediska vlastně hrozně zajímavé. A ty ženy se pak domohly spravedlnosti, protože mohly jít k církevním soudům a tak dále a tak dále. Takže docela značnou moc měli. Já bych o tom nechtěl mluvit dál, ale přesto bych vám na závěr chtěl přečíst, abych to neimprovizoval a neparafrázoval, popis holandského turisty, který přijel do Londýna a díval se na Londýňanky z hlediska cizince a napsal doslova toto. Anglické vdané ženy nejsou tak přísně omezovány, tak jako ve Španělsku nebo jinde. Nejsou zavřené doma, ale svobodně spravují své domácnosti, jak je to zvykem například v Holandsku. Chodí na trhy, kde nakupují to, co jedí nejraději. Jsou dobře oblečené a je zcela běžné, aby dřinu spojenou s udržováním domácnosti přenechávali svým sluhům. On mluví o těch trochu lepších měšťanských rodinách samozřejmě. Sedávají před dveřmi svých příbytků, dávají na odiv své krásné šaty, dívají se na kolem jdoucí a nechávají se jimi rády obdivovat. Na banketech a hostinách zaujímají nejčestnější místa u stolu, kde jsou přednostně obsluhovány. Většinu času tráví procházkami či projížďkami na koni, hrou v karty a dalšími zábavami, navštěvují často své přítelkyně, s nimiž probírají klepy, vesele se s nimi druží při porodech, křtinách, církevních slavnostech a pohřbech. To vše s vědomím a svolením svých manželů, jak je v Anglii zvykem. Takže vidíte, že toto je velmi příznivé hodnocení anglických žen a já jsem ho schválně přečetl doslova, aby i ten krotitel Petruccio, o kterém bude řeč, měl a celá ta hra měla v tomhle určitou protiváhu. Ale pozor, toto byl názor Holanďana a není náhodné, že Holanďan mluvil takto. Holandsko se hrálo v anglických politických, vojenských a kulturních dějinách obrovskou roli, o které si myslím u nás ještě poměrně málo ví.
Ale je to tak. Faktem je, že pokud jde o noviny, které tehdy vznikaly, a pamflety zmíněné nebo kramářské písničky, tak tam ten obraz žen byl různý. Já vám přečtu dva extrémy. Ten první je citát z pamfletu, který napsal německý reformátor Heinrich Bullinger, který žil dlouhodobě v Anglii. Ten pamflet se nazývá Křesťanský stav manželství a Bullinger tam doporučuje rodičům, aby nevnucovali svým dcerám ženicha a svým nevěstám, ženicha a svým synům nevěsty, a aby je nechali vybírat. Víte, to je velmi důležité, protože mimochodem to svědčí o tom, že tomu tak nebylo a ty vynucené sňatky byly běžné. Sňatky se uzavíraly někdy v době, kdy ti dotyční, co se měli brát, byli velmi mladí, bylo jim třeba 5 let, no a byli odáni v 5 letech, že? A pak, když dospěli, tak se vzali doopravdy, tohle byly takové ty předběžné zásnuby, no a pak se vidělo, v některých případech to fungovalo, ta láska se nakonec objevila a to manželství mohlo být šťastné, ale v některých případech docházelo k tragédiím a ty tragédie jsou otřesné. Víte, jsou to tragédie, které připomínají prostě Romea a Julii, že jo? Kdy rodiče, a většinou to platí o těch vyšších rodinách, především o těch aristokratických, v těch chudších domácnostech to nebylo. Tam byla možná romantická láska, ku podivu daleko víc, než v těch aristokratických rodinách, kde jste měli ty zásadní ohledy na věno, majetek, postavení, že? A vlastně to bylo součástí politiky. Že? Čili tohle, myslím, je také nesmírně důležité. Pak, když čtete ty další pamflety a když se dostanete třeba až k těm kramářským písničkám a jiné mnohdy pokleslé literatuře, tak v těch laciných knihách najdete často otevřený misogynismus, to znamená nenávist k ženám, kdy jsou ženy přirovnávány k opicím, že? A jeden citát mě utkvěl v paměti z jednoho pamfletu, že ženy je třeba ovládat jako koně. Tomu by rozuměl ten Petroučo z té hry Shakespeareové, které budu mluvit. Ale já to shrnu do jedné věty. Víte, přes tu mužskou nadřazenost a přesto, že dívky byly často nucené do manželství, která nechtěli, a naopak muži si museli brát ženy, které nemilovali, a ty, které milovali, je nemohli mít, což vedlo k těm tragediím. A zaznamenal to taky psychiatr známý té doby. Já jsem si četl ty jeho poznámky, jmenoval se Napier, Richard Napier, a ten uvádí ty tragické důsledky těch duševních poruch, které vznikaly právě z těchto strašných tlaků, které prostě byly. No, takže takhle. Ale přesto, a to je poslední věta na úvod, víte, přesto většina rodičů byla rozumná, byli rozumní rodiče a nechali své dívky vybírat si manžele podle svých možností a to též platilo o těch synech a pak je jenom podporovali. A já to nedokážu odhadnout, protože na to nejsou dokumenty, ty statistiky na tohle už nejsou, ale v podstatě myslím si, že takových lidí byla určitě přinejmenším polovina. Takže jako vždy takový jednoznačný soud černobílý o Anglii Shakespeareovy doby opravdu neplatí. On neplatí o žádné době, že já ani ne o té. Takže tolik několik slov úvodem, protože myslím, že to bylo třeba říct v souvislosti
s tou hrou, o které já teď budu mluvit. Nazývá se Zkrocení zlé ženy a ten titul anglický má dvě varianty. Představte si to, je to jednak The Taming of the Shrew se členem určitým a pak je to The Taming of a Shrew. A jsou to dva trochu různé texty, a to různé ve velmi důležité věci. Totiž v takzvané předehře. Víte, já jsem minule, když jsme mluvili o té komedii omylů, tak jsem mluvil o té technice rámování. No a to nejpodstatnější, co můžete říct, to Zkrocení zlé ženy je, že je to raná Shakespeareova hra, stejně jako ta komedie omylů. Mimochodem, ty dvě hry vznikly pravděpodobně ve stejném roce. Víte, to je opravdu, mají k sobě velmi blízko. No a to rámování představuje takzvaná předehra. Anglicky se to řekne induction. A je to vlastně taková hra ve hře, která je vsunuta před tou hrou. Hra ve hře bývá většinou uvnitř té hry. Znáte to ze Snulci svatojánské, tam Pyramus a Tisbe je ne uvnitř, ale na konci, ale v Hamletovi je hra ve hře přímo uprostřed. To je to divadlo, které Hamlet tam inscenuje, aby poznal, kdo je vrahem jeho otce. Tak tohle to je zvláštní tím, že ta hra ve hře probíhá vlastně před tou hrou a hlavním hrdinou té předehry je postava dráteníka, obyčejného a často opilého, který se jmenuje Christopher Sly. Já jsem si ho nazval Krištofem Šikulou. Já jsem myslel, že ta mluvící slova je třeba přeložit. To slovo Sly je trošičku drsnější než to slovo české šikula, víte, ale je tam ta snaha obelstít ty druhé nějak a vždycky se zařídit podle svého, aby vy jste na tom byli dobře a tak dále. No a představte si, že tento Krištof Šikula prostě se jako vždy opije v hospodě, která je v Anglii, představte si to, celá ta hra se samozřejmě odehrává v Itálii, Zkrocení zlé ženy, to je Padova, že? To je především Padova, ale najednou v té předehře jsme v Anglii, jsou tam anglická jména jako Christopher Sly a jsou tam anglická místa jako ten Button a tak dále. To jsou lokality, které jsou kolem Stratfordu nad Avonou. Víte, toho opilého Krištofa najdou gentlemani, kteří se vrací z lovu a teď vidí člověka, který leží na zemi, tak nejdřív si myslí, že je možná mrtvý, pak zjistí, že jenom spí, pak čichem zjistí, že je na mol a ten jejich hlavní aristokrat se rozhodne sehrát zvláštní hru pro potěšení a pobavení všech a vezmou toho ožralého Šikulu, doručí ho do luxusního šlechtického sídla, které patří jednomu z těch lovců. Do komnat nanosí nejdražší obrazy, kde je Venuše a Adonis. Line se tam nádherná renesanční hudba. Podušky jsou zásadně z hedvábí a navoněné těmi bylinami. Oni vždycky měli ten zvyk navonět ložnice a obývací místnosti třeba jalovcem a jinými vonými konifery nebo bylinami vonými, že a tak dále. A řekli si, ta hra spočívá v tom, že mu namluví, že je to vznešený pán a žádný dráteník. Čili je to pokus s identitou. A vzpomínáte, ta komedie omylů byla celá o identitě a záměnách identity. A tady se stane tento zvláštní experiment. No a ten
ten Šikula se teda probudí, neví, kde je, nechce tomu věřit, oni mu dávají šery a on by přitom radši pivo, pak mu namluvili, že je ženatý, víte, a pro ty účely ovšem najali herce Bartoloměje, který hraje tu madam, jo, ženu, manželku toho drátníka a nalžou mu, že spal, protože byl těžce nemocen a upadl do takového stavu bezvědomí, ale teď se probral konečně a ke své pravé identitě a je to šlechtic a vznešený pán a na jeho počest přijedou herci a zahrají hru, která se nazývá Zkrcení zlé ženy. Víte, čili to je hrozně vtipné a nejen to, Shakespeare s tím úžasně umí pracovat a vlastně víte, co to znamená? To znamená, že když neškrtnete tu předehru, což se bohužel v inscenacích často děje, když ji neškrtnete, tak ten hlavní děj Zkrocený zlé ženy je vlastně sen, který se zdá tomu Šikulovi, respektive takto. Oni to hrají, ale je to hra, je to jenom jako, není to v reálu a ten Šikula usne a občas se probudí. Probudí se mimochodem jen jednou, pak se zorientuje a okomentuje to, co se tam děje a zase usne. Takže to rámování není úplné, víte? A to je ten rozdíl mezi The Taming of the Shrew, tohle to je The Taming of the Shrew, kdežto Taming of a Shrew má ten rámec dokonaný, to znamená, že ten Šikula se dodívá na tu hru, pokud nespí, ale na konci teda se probouzí a říká si, že teď obohacen o tu zkušenost té hry jde do života to vyzkoušet v praxi. Jo? Čili tam je to dotaženo do tohoto konce. Mimochodem hraje se ta první varianta, The Taming of the Shrew, protože to je autentický Shakespeareův text, když to The Taming of a Shrew může být varianta, kterou prostě někdo jiný vymyslel. Víte, já teď budu parafrázovat tu komedii omylů, kde lidé nebyli tím, čím se zdají být, protože každý byl někým jiným a nevěděl o tom. Že jo. A přesně to je případ tedy té předmluvy nebo předehry, která znamená, že tomu chudákovi se snaží namluvit, že je pán, on tomu uvěří a tím vzniká otázka vlastně, co jsme a kdo jsme a jak vzniká identita a zda je možné změnit něčí identitu tak, aby opravdu začal žít úplně jiný život a myslel si, že je někdo úplně jiný. A nejenom máte na stole obrovské téma i současné literatury. Že jakoby Shakespeare předběhl dobu zase o těch 400 let. Víte, co to připomíná? Já jsem kvůli té hře se začal zajímat o sociální role. To je sociologie sociálních rolí. A to je několik autorů, ale mně se dostala do ruky především kniha Ernsta Goffmana, která se nazývá The Presentation of the Self in Everyday Life. To znamená prezentace já v každodenním životě. Ono to bylo přeloženo do češtiny trochu volnějším titulem, ale je to kmání a podle toho názvu toho autora Ernst Goffman s dvěma F to snadno naleznete, kdybyste o to měli zájem. No a to je přesně ono. Víte, ten Goffman pracuje s tou teorií sociálních rolí. On tam neuvádí teda Shakespeara a Zkrocení zlé ženy a toho Šikulu, ale prostě je to přesně toto. No a pak já jsem zjistil, že v současné anglické literatuře je jeden román, který s tím zachází a je to román Johna Fowlse, kdysi nesmírně populárního anglického prozaika a ten román se nazývá Mag, anglicky The Magus,
Je to asi 700-stránkový román, je přeložený do češtiny velmi pěkně a je o tom, že ten hlavní hrdina, víte, odjede do Řecka, podobně jako John Fowles po válce, jako Angličané přes British Council jezdili do celého světa učit anglicky, a hlavně anglickou řeč, a on učí řeky anglicky, a protože je literát, tak je chce učit taky Byrona a Shakespearea a romantické básníky, ale to ty řeky moc nezajímají, ty chtějí vědět, jak se jmenují součástky aut a tak dále. A pak tam narazí na řeckého milionáře, kterým s ním začne hrát hru, která říká God Game, jako boží hra, a on vytváří úplně jinou realitu prostřednictvím herců, takovou, že ta hlavní postava, ten Nicholas Earp, vlastně neví, čí je vůbec. Protože najednou se ocitne v době před první světovou válkou, jsou tam herečky, on neví, že jsou to herečky, přesně oblečené podle té tehdejší módy. A víte, jinými slovy, ten milionář, který velmi připomíná Prospera Shakespeareovy hry Bouře, protože je to mák, odtud ten název vůbec. No a prostě je to takový experiment s člověkem, vytvořit kolem něho fiktivní svět, on tomu uvěří. A teď zásadní otázkou je, jestli to zničí jeho já, anebo jestli, když úspěšně projde touhle velmi náročnou zkouškou, tak se zocelí a bude vlastně lepším člověkem a líp se zorientuje v tom chaotickém současném světě. Takže vidíte, že to je téma, které je docela aktuální. Já vám, jestli dovolíte, přečtu kratičké kousky z té předehry, abyste věděli, o čem to je. On je obklopen sluhy a ten třetí sluha mu řekne, co ráčí si dnes jeho lordstvo přát. A na to ten dráteník odpoví, jsem Krištof Šikulka, dráteník, žádný jeho lordstvo nebo pan milost pán, šery jsem v životě nepil, fíky neráčím, nejsem rak, ale kus solenýho hovězího bych si dal. Víte, a tady všecko je sociální znak. To šery a to pivo, že, víte, i to hovězí, že, samozřejmě. A neptejte se mě, co si mám oblézt, protože nemám víc košil než zad, víc punčoch než noh a víc bot než chodidel. Někdy mám dokonce víc chodidel než bot. A to mi z nich ještě lezou palce. A ten šlechtíř řekne, kéž nebesa vás zbaví toho bludu. Tak velkomožný, tak urozený muž, tak bohatý, tak uctívaný všemi a posedlý je lichvou představou. Tohle je dokonalý anglický blank vers. A představte si, že ten ožralý Šikulka, který mluví nejdřív tou hrubou hospodskou prózou, začne taky nakonec mluvit v těch blank verzech, protože ten experiment se podaří a tak to jde dál a dál. A já jenom vám přečtu tu opravdu nádhernou komediální scénu, která vám připomene film Někdo to rád horké. Nevím, jestli to znáte, ale to je jeden z nejúspěšnějších filmů, v němž vystupuje muž převlečený za ženu a jede ve vlaku s jinými ženami na nějaké představení a teď z toho vyplývá situační komedie. Víte, čili je to vlastně ten renesanční alžbětinský crossdressing, to znamená převlek, ale zatímco v těch hrách, jako je Jak se vám líbí, kde je Rosalinda převlečená za muže, jako je Večer tří králový, kde je Viola převlečená za Cezária a tak dále a tak dále, tak tady v tom případě jde o muže převlečeného za ženu.
což je crowdressing jako na ruby, je to obrácené. No a prostě on má ženu, tak vypadá to asi takhle. Ta žena se jmenuje Bartoloměj a je to, víte, je to muž převlečený teda za ženu a dráteník je drátěník. Takže Bartoloměj, jak se má můj velitel a pán? A můžu se snad nemít? Já se mám, pivo mám, ale ženu nemám. Kde je? To jsem já, pane, k službám vašim tužbám. Ty žes má žena? No, pak já jsem tvůj muž. To jsou mi věci. Proč mi říkáš, pane? Můj manžel jste a pán, můj pán a manžel. Tady už se přehrává ta mužská nadřazenost toho manžela, že samozřejmě. No a já vám chci být ve všem po vůli. Po vůli? Ve všem? Jak pak ti mám říkat? Madam. Madam Manča nebo Madam Anča? Madam a nic. Tak pánové vždy říkají svým dámám. Prospal jsem prej 15 let, Madam a nic. Mně se zdá, že je to 30, ale nemohla jsem s vámi sdílet lože. Všichni pryč, nechte nás teď o samotě. A teď následuje ten kritický moment, kdy Škula chce tu ženu do postele, no ale to nejde, že jo? Protože kdyby tam ten Bartoloměj vlez, tak prostě to všechno praskne a tak dále. A tak dále. A ta předehra tady skončí a začíná ta hra sama. A ta hra má tento děj, já ho řeknu ve dvou větách, a protože je všeobecně známý a většina z vás ho zná. Mimochodem, oni jsou tam vlastně tři zápletky. První je ta předehra, druhá je taková komedie dell'arte, to je ten italský žánr, což je příběh ne Kateřiny a Petruča, ale Bianky a Lucencia, čili víte, ta šru, to je ta zlá žena, se jmenuje Kateřina a má sestru jménem Bianka, to znamená bílá, nevinná a tak dále a je mimochodem taky krásná. A ten druhý příběh je její příběh. Shakespeare se tady inspiroval komedií Záměny George Gascoigna, což je velmi podobné té komedii Omylů, o které byla řeč minule. No a i tento příběh je založen na neustálých záměnách a převlecích. Jistý Tránio je tam převlečený za Lucencia, Lucencio za Gambia a Hortensio za Licia. Jsou to převleky zcela jiného druhu než proměny toho Šikulky v předehře. A Shakespeare tady obrazně řečeno kombinuje anglické režné plátno s italským hedvábím. Já jsem si tenhle příměr půjčil z komedie Marná lásky snaha, kde ty dvořané mluví nádhernou retorikou, která je přirovnává k hedvábí, což je aristokratická látka. Že zatímco ty venkovani, kteří vystupují v Marné lásce snaze, to je to sukno, režné sukno, tersy anglické. Víte, a ta řeč toho režného sukna a sametu a hedvábí je nádherné textilní pojmenování vlastně dvou řečí, dvou retorických podob řeči. Čili ty Biančeni tři nápadníci, kteří se vzájemně zaměňují, jsou zjemnělou a vytříbenou protiváhou daleko přímějších a takových drsnějších námluv Petruča. A celé to dějové pásmo směřuje spíš k té italské komedii arte, k té romantické komedii dell'arte. No a konečně to třetí pásmo se týká tedy Petruča a Kateřiny.
Ten Petruccio se má správně psát PE a pak dvě C, I-O, ale Angličané to zásadně píší CH a měl by to tedyž vyslovat Petruccio, jako Pinocchio, že jo? Ale všichni říkají Petruccio, takže já budu taky říkat Petruccio a Kateřina. A to je ta šrů. Ale víte, já musím začít etymologii toho slova šrů, protože to je nesmírně zajímavé. Já řeknu rovnou, že to označuje hubatou a odmlouvačnou ženu a je to archetyp evropského narrativního umění, bych řekl. Postava dračice, saně a fúrie, zkrátka ženy odmlouvačné, panovačné, svárlivé a jenom v tomto smyslu zlé, když chcete, se objevuje už v římské komedii u Terencia například a rozšířila se do celého evropského dramatu. V Anglii, a to je velmi zajímavé, je nejranější verzí tohoto archetypu ženy žena Noemoma, známá z anglické mysterijní hry s názvem Potopa. Že? Je to i v Chaucerovi a tak dále. A badatelé napočítali celkem 418 verzí těchto příběhů odmlouvačné ženy v 30 národních literaturách. Takže mluvíme o něčem, co daleko přesahuje rámec Anglie, co se týká přinejmenším celé evropské kultury. No a kromě toho se motiv panovačné a odmlouvačné dračice stal součástí populární literatury. Já jsem si obstaral kramářskou písničku z roku 1550, která má velmi dlouhý titul. Ty tituly těch kramářských písniček byly nesmírně dlouhé. Vůbec ty tituly všech knih byly nesmírně dlouhé v porovnání s těmi našimi. Já vám to přečtu jenom v českém překladu. Žertovné a veselé vyprávění o tom, jak panovačná a hubatá žena byla do koňské kůže zahalena, aby se dobrým mravům naučila. No a představte si, že tato odrhovačka, tato kramářská píseň, která se zpívala po Londýně a ve městech jiných, byla opravdu o tom, že jistý muž měl ženu, která odmlouvala, a tak on vzal medvědí kůži, takovou ještě syrovou, nasolil jí a do té kůže nejdřív zmrskal svou ženu březovými větvičkami, do krve jí zmrskal, aby ta sůl pálila, a zašil jí v té kůži. A představte si, že ta žena pak byla hodná. Jo? Tak, když srovnáte tohle s tím, co dělá Petruccio, tak Petruccio je ještě velmi takový umírněný krotitel. Čili bohužel ta anglická zase, víte, to je zajímavé, ta literatura, která je trochu off, jako, která je trochu bulvární, trochu pokleslá, trochu na okraji, mnohdy velmi vypovídá o náladách a pocitech prostě lidí té doby. No, to slovo šrů, abych se k tomu vrátil, především už v roce 735, protože představte si, že v tom geniálním slovníku oxfordském anglické řeči OED, Oxford English Dictionary, to je ten geniální lexikální projekt 19. století, který nekončí, to nikdy neskončí, protože týmy lingvistů denně pracují, čtou noviny, čtou všechno, co můžou i dnes a sledují, jak se angličtina proměňuje rok od roku, desetiletí od desetiletí. A v tom slovníku máte slova, neobyčejný počet slov. Víte, to je, ta anglická slovní zásoba je nesmírně bohatá. Ta lexikální bohatost angličtiny je nedostižná, což je problém i pro všechny překladatele mimochodem. No a představte si, že to slovo šrů tam označuje rejska. A to je ten myši podobný hlodavec, který se vyznačuje dvěma vlastnostmi, jak jsem zjistil. Za prvé, hrozně je hladový a jí často potravu, k
která váží víc než on sám. Denně sní asi dvojnásobek své vlastní, on je celkem maličký, že, fyzické váhy. A představte si, že ta Kateřina má hlad a hrozně ráda jí má obrovskou chuť k jídlu, což je vždycky sympatické na ženské, myslím, chuť k jídlu a chuť k pití, že jo, to je, víte. No a ta druhá jeho vlastnost spočívá v tom, že v situaci ohrožení, zvláště ohrožení života, anebo při, já to teď označím jako milostné námluvy, ale jedná se o prostě páření tady v tom případě, vydává neobyčejně pronikavé skřeky, které jsou protivné lidskému sluchu nebývalým způsobem. A představte si, že Kateřina také vydává skřeky, ale pozor, je zušlechtěna kulturou renesanční, protože ty skřeky jsou vždycky v přesném jambickém rytmu. Jinými slovy, Shakespeare narouboval tu divokost, víte, té šru, toho zvířátka, jo, narouboval na tu Kateřinu, která má pak v sobě jak tu živelnost a živočišnost, tak tu vytříbenost. Jo? A je to díky tomu, jak dokáže úžasně mluvit. To slovo se měnilo a kolem roku 1250 označovalo zlomyslného muže, ku podivu. A koncem 15. století splynulo se slovem devil, to znamená ďábel. To je zajímavé, vidíte. Že, no a pak teprve v Shakespeareově době prostě ten název, ten význam té odmlouvačné, panovačné ženy, to znamená šru. Všimněte si, už ta onomatopoie, ten zvuk z toho slova šru, je takový pronikavý velmi, že jo, jako tam už v tom šru je takový ten pronikavý, nepříjemný zvuk, tak prostě je to takhle. No a samozřejmě ta druhá, taková animální, ten druhý animální obraz, který je spjat s Kateřinou, je krocení. A představte si, že ten Petruccio modeluje to zkrocení přesně podle příruček sokolnických a prostě mučí Kateřinu přesně tak, jak v uvozovkách mučili ty sokoly nebo jestřáby ti sokolníci. Víte, součástí tohoto, řekl bych, této drezury, která byla skoro ale torturou, bylo za prvé, že tomu sokolovi nebo sokolnici, oni to byli většinou samice, nedáte jídlo prostě a trápíte jí týden hlady a udržujete je jen naživu, ale trýzníte jí hlady. To je za prvé. Za druhé jí trýzníte nedostatkem spánku. Prostě nedáte spát. No a ještě k tomu se někdy těm ptákům přišívala víčka očí, tak jako, dal jsem takové záklopky na oči. To naštěstí tu Kateřinu minulo, ale neminulo jí to mučení hlady. To přesně Petruccio dělá, on jí drží o hladu a ještě k tomu, a to je opravdu kruté, to už je masochismus, že? Protože ona hrozně ráda jí celkem všechno a on jí okáže prostě hovězí skřenem. Hovězí skřenem, to já ráda. A on jí to okamžitě vezme a řekne, ne. Co takhle to hovězí bez toho křenu? A on řekne, to taky. A on řekne, taky ne. A co ten křen bez toho hovězího? A ona pochopí, že už si z ní dělá tu krutou legraci. Tím to skončí.
Tak jako každá žena se ráda obléká, on má peníze, ten Petručo taky koupí nádherné šaty a nádherný čepec, nechá to ušít a když přijde ten krejčí a ona si to bere na sebe a teď říká, to je nádhera. A on řekne, jaká pak nádhera, podívej se, jaký to má střih a ty šaty přední roztrhá a ten klobouk podupe na podlaze a zase jí vezme tu radost. Víte? A pak jí nedá spát a celou noc jí nadává a hučí do ní svoje a prostě, no, prostě úplná hrůza. A já zase jsem začal číst sokolnické manuály. Teda, že jo. Ta první byla kniha sokolnictví, The Book of Falconry, o Hawking z roku 1575 a 1611. No ale to byla jedna z velmi známých knih sokolnictví, ale ještě slavnější a populárnější byla Lethamova, nebo Lethem, jo, ale já říkám česky Lethamova kniha sokolnictví, Lethem's Falconry, 1614, 1615, 1633, 1658. Víte, to se pořád tisklo, protože to krocení dravých ptáků patřilo jako, stejně jako hony, že? Na jeleny a na vysokou, to byla ta nejvyšší a nejoblíbenější aristokratická zábava. Ale víte, já když jsem si tam to přečetl, tak jsem pochopil ale jednu zajímavou věc a teď se omlouvám a nevím, jestli se mnou budete souhlasit. Víte, ta komedie je vůbec citlivá, já jsem takové, já si to uvědomuji, trochu těžké situaci, zvláště vůči dámám, ale prostě já jsem si uvědomil, že ty sokolníci opravdu drezírovali ty ptáky a že to zpočátku byla bolest, ale po tom týdnu té drezury oni toho sokola vypustili na šírou báň nebe. A ten sokol měl absolutní svobodu, to nebe mu patřilo. A on se vždycky vrátil k tomu pánovi a sedl mu na tu ruku. Jinými slovy, ten sokolník vytvořil zvláštní vztah. Já vím, že to byla krutost, ale zároveň vytvořil zvláštní vztah toho ptáka a člověka. A hlavně ty sokolníci se o ty ptáky starali, a to velmi pečlivě, a zacházeli s nimi velmi jemně. Já vám přečtu, já jsem přiložil kratičký citát z téhleté Lethamovy knihy Sokolnictví, a tohle radí sokolníkům Latham. Mluví o samici, takže je to sokola, takže je to všechno v ženském rodě. Příští den ji lehce a jemně vezměte do ruky a celý den ji na ruce noste. Ale nehlaďte ji rukou, pouze pírkem. Až zjistíte, že neklade odpor, a že se jí můžete dotýkat, aniž by sebou trhla, sundejte jí čepičku a pak ji klidně a jemně opět nasaďte. Tento postup opakujte několikrát, dokud nezačne přijímat potravu. Nabízejte jí maso často, ale po malých dávkách. A nikdy ji nenasazujte nebo nestahujte čepičku, aniž byste jí nakrmili. A Shakespeareův Petručo dělá totéž, ale poslechněte si mnohem, mnohem tedy vlastně tvrdším způsobem. On tam v té jedné fázi té hry řekne tohle. Tak jsem se chytře ujal nad ní vlády a dojdu, doufám, kýženého cíle. Můj dravec musí přece trpět hlady, jinak by nešel na mé návnady. Nedám ji najíst, dokud nesklotne. A ještě jiný recept na to mám. Budu svou káču pěkně mořit bděním, jak jestřába či vzpurné líté káně, až naučí se respektovat pána. Dnes nejedla a nebude jíst zítra. Nespala včera, nebude spát dnes. Jak prve maso, skritizuju postel, pokrývky, polštáře a prostěladla rozházím po ložnici do všech stran
a budu předstírat, že tenhle virvál vznik jenom z péče, kterou o ní mám. Tak ten sokolník je jemnější a něžnější vůči tomu ptáku než Petručo, zcela myslím, evidentně a prokazatelně. A víte, pro mě i tohle vlastně poznamenalo tu Kateřinu, protože já si ji nepředstavuju tolik jako toho rejska. Já si ji spíš představuju jako dravého ptáka ženského rodu a ona miluje tu svobodu a víte, a ráda by létala po nebi, jak chce, ale narazí na toho Petruča a zase má v sobě i tu krásu a divokost a takové ty úžasné další vlastnosti těch dravých ptáků, kteří jsou vlastně krásní. Že jo? No a teď to nejdůležitější. Víte, v Anglii, podobně jako se rozlišoval dobrý král a špatný král, tak se rozlišovala dobrá žena a špatná žena. A představte si, že základní vlastností hodné ženy bylo mlčet. A víte proč? Protože v tom pokorném mlčení byla obsažena poslušnost, která byla vyžadována. A Bianka mlčí, ta vůbec nemluví. Je krásná, mlčí a stojí na ní fronty nápadníků. Zatímco tu Kateřinu nikdo nechce, protože je to šrů. Kdo by si vzal šrů, kdo by chtěl mít doma odmlouvačnou ženu, tu dračici, že jo. A ona pořád mluví, že. A to bylo právě vždycky i v reálu, a to je jasné z těch pamfletů podezřelé. Žena, která moc mluvila, byla žena odbojná, víte, měla svůj vlastní rozum. A taky to mluvení vedlo k nevěře určitě, protože ona tím, jak mluvila hodně, tak tím projevovala taky svou touhu, tak říkajíc, a nebezpečnou nezávislost a tudíž ohrožovala třeba to případné manželství v jeho základech právě tou vzpůrností a neposlušností. Čili ten akt mlčení a akt mluvení měl tyhle sociální významy. A Shakespeare je podle mě geniálně přehrává, protože víte, on, to je jako s jinými věcmi o něj. On zdědil předsudky své doby, včetně těch předsudků týkajících se žen. Ale pozor, všimněte si, napsal Rosalindu. To je přece heroína, která převyšuje daleko toho Orlanda, toho milovníka, v těch jinými slovy, žena v Shakespeareovi je někdy výš než muž. Totéž je Viola. Myslím, že hrabě Orzino zdaleka nedosahuje v té hře Shakespeareově toho, čím je Viola. Že? A teď vezmete třeba Desdemonu, to už je emancipovaná žena, která před senátem benátským řekne, já si vezmu tohoto černého muže, to je můj manžel a já zatím stojím. Naprosto šokující věc v rozporu s přáním jejího otce. No ale ten dože jí dá zapravdu, když tohle vidí. Cordelii si vzpomeňte v Králi Lírovi. Nic, můj pane, vřepře se svému otci králi. Vzpomeňte si na Hermionu ze Zimní pohádky. Tohle nejsou výplody dramatika, který měl předsudky proti ženám. To jsou prostě nádherné postavy, jedinečné postavy, které vznikly navzdory té oficiální doktrině o té mužské nadřazenosti. A zcela jedinečným způsobem se ty ženské dobré kvality projevují právě ve výmluvnosti a v té řeči, víte? A mimochodem Shakespeare byl především básník řeči. To, co on dělá z řeči, neudělal nikdo. Vážně, ani Johnson, ani Marlowe, abych ty nejslavnější citoval, nikdo nedokázal
to, co on zřečí. Čili ta řeč je důležitá. A víte, už ten zmíněný Johnson říkal, že řeč je zrcadlo člověka. To je jeden z jeho nejkrásnějších výroků. Že stačí mluvit s člověkem a po dvou větách poznáte, kdo to je. A já myslím, že je to pravda. Lidé mluví buď to kultivovaně, nebo vulgárně, nebo mezi tím je 100 odstínů, že? Ale prostě řeč je za prvé boží dar, to je naprostý zázrak, že? A za druhé je to zrcadlo duše samozřejmě. No a zkrátka dobře, to je můj krátký úvod ke scéně námluv Kateřiny a Petruča, kde, víte, ten Petručo, to není Romeo a Julie. Mimochodem, to je, já vždycky myslím na Romeo a Julie, na tu tragedii Romeo a Julie. Romeo se nikdy neptá třeba Julie anebo pana Capuleta, jaké bude věno a tak dále. Že jo. Jak se to dělalo? To je prostě láska dvou teenagerů, kteří se mají rádi. A ta láska je absolutní až za hrob a je vzájemná a je na prostém rozporu s těmi dvěma znesvářenými rody. No a víte, tady je zajímavé to, že prostě ten Petručo řekne třeba tohle. Jak slyším, jak zacinká zlato, je mi doženění. Jo? Tak to je celý on. Nebo řekne třeba tohle. Jmění všechno změní. A bez jmění štěstí v lásce není. A máte Petruča. Ale pozor, zase by to nebyl Shakespeare, kdyby to bylo takhle jednoduché, víte? On dokáže ocenit partnerku. A v mém čtení on shledá, že prostě ta Kateřina je žena, kterou on hledal a nemohl najít, protože on chtěl teda krotit ty ženské, že jo, samozřejmě. A teď najednou narazil na ženu, která mu byla schopna odpovídat jeho řečí, ale nejenom se mu rovnat, ale být lepší než on. A já vám to přečtu. Je to překlad, samozřejmě český překlad, a já jsem se moc snažil, aby ty slovní hříčky, a tam uvidíte, tam je jedna slovní hříčka za druhou, ale v každé replice minimálně jedna a většinou jsou velmi necudné. To je taky pravda, taky to uslyšíte, ale zároveň uslyšíte, že ta necudnost je vždycky docela elegantní, že to není jako vulgární, to není něco, co je, jak se říká, tlusté nebo tlustý, jo, něco takového. Naopak, to je vlastně, nakonec zjistíte, že ta dramatičnost těch námluv je v tom, že je to jedna slovní hříčka za druhou. To, že je to necudná slovní hříčka, je vedlejší. Ta energie toho monologu pramení z té štěpné reakce slov. Promiňte, tohle to já dělám nerad, protože není dobré říkat takové ty vědecké, fyzické, fyzikální metafory a aplikovat je třeba na básnickou řeč. Ale já to říkám obrazně, protože obraz sdělí víc než dlouhé povídání. Víte, ta podstata té říčky je štěpná reakce významů, protože to slovo najednou má obvykle jeden význam, ale v těch slovních říčkách má minimálně dva. A teď ty významy začnou klouzat a vy nevíte, který je který. A je to cosi úžasného. Víte, je to taky, že hříčka je takový disident řeči, protože řeč je vždycky založena na nějaké normě, gramatické a pak i společenské, že a tak dále. Když to ty hříčky se vzpírají jako disidenti té normě, ale pozor, víte, tu normu nutně potřebují, jako disidenti potřebují establishment, že jo? A pak se stanou sami establishmentem a vzniká jiný dissent, který se taky může stát establishmentem a tak to jde dál a vlastně vždycky ten dissent naštěstí vždycky dovede nějak rozrušit právě
ten establishment, případně ho zvrátit a tak dále. A to přesně dělají ty slovní hříčky. Můžete je vidět taky jako rachytle, které vyprsknou na nebi. A já bych ještě jeden příměr, promiňte mi to řekl. Víte, já nejraději přirovnávám ty hříčky k zážehům, jako je zážehový motor spalovací, jo? Kde ty zážehy vlastně ženou dopředu to auto, tak tady máte zážehy slovních hříček, které dávají té řeči úžasnou energii. A víte, to je podprahové, vy to třeba nevnímáte, ale podprahově ta energie tam je a když je to dobře udělané, tak je to úžasné napětí a je to bytostně divadelní. Mimochodem je to nejagresivnější mluva lásky, nejagresivnější námluvy v celém Shakespeareovi. To je jednoznačné. A všimněte si, jak se Petruccio z toho útočníka a agresora mění, dostává do té defenzivní polohy a jak ta Kateřina nad ním získává vrch a pak mu dá vlastně ten zásah. No to je ještě poslední příměr, je ten šerm samozřejmě. To máte v Romeovi, kdy doslova ten fyzický šerm těch Capuletů a Monteků se změní, nebo opačně, ty slovní hříčky Capuletů a Monteků se promění v ten materiální, fyzický šerm, kde jde o ty krky, kde jde o ty životy, na rozdíl od té řeči. Ale ta řeč je stejně nabroušená jako ty kordy. Takže ten monolog, dialog, promiňte, ty námluvy vypadají takhle asi. Dobrý den, tatko, to je tvoje jméno, jak se mi doneslo. To jméno, pane, je nedonošené. Jsem Kateřina. Vyřiďte to svým donašečům, ano? Jaká pak Kateřina? Katka jsi, Kačenka, milá, někdy rozkacená. Katka, co umí řádit jako kat. Pro mě si prostě Katka nebo Káča, ta nejkrásnější Káča ze všech Káč. Teď poslouchej, ty moje holčičko, ty moje kočičko, všude tě tolik chválí pro tvou mírnost, tvou ctnost a krásu, pro něž není slov, že napadlo mě pojmout tě za ženu. Případný nápad hodný nápadníka. Když vás to mohlo, pane, napadnout, můžete taky hezky vypadnout. Šoupeš tu se mnou jako s nábytkem. Já šoupu s vámi? Odsuňte se sám, vy, trojnožko. Já a trojnožka, sedni si na mě. Na to jsem moc těžká. Nebo já na tebe? Nejsem lehká, pane. Neboj se, já tě neobtěžkám, zlato. Obtěžujete, už mi dejte pokoj. I s postýlkou má holubičko vrků. Prosím vás, pane, aspoň nevrkejte. Ty přímo sršíš vtipem jako sršeň. Dejte si pozor, pane, na žihadlo. Nejlepší bude, když je vytrhnem. Nevíte, kde ho mám? Kde ty ho máš? Kde vosa má svůj orgán bodavý? Tak pozor, pane, já vás popíchám. A čím, čarára, čím? Vy jste mi ale pěkný ptáčkem. Jazykem. To mě teda podrž. Vosím jazykem na pěkného ptáčka. Fuj, jsem přece šlechtic, urozený pán. Uhozený pán, je věšní poznámka, uhodí ho. Že já ti jednu šlehnu, to by vás zrovna nešlechtilo, pane. Když ušlechtilý šlechtic šlehne dámu, v tu ránu je z něj hulvát bez titulu. No a je to, víte. Takže víte, to je doslova jedna slovní hříčka následuje druhou v tak prudkém rytmu, že ty námluvy se proměňují ve velmi útočný, nesmírně dynamický a rozpohybovaný, jak se dneska říká, slovní šerm.
Kateřina má jazyk ostrý jako rapír a bodá a seká jim do Petruča, kdykoliv k tomu Petručo dá příležitost. A ustálené významy slov začnou v tom milostném souboji klouzat a necudnost většiny těch slovních výpadů je, myslím, zcela zřejmá v překladu i v originálu. V originálu spíš nejdřív a i v tom překladu. Je to akční řeč par excellence. Ale víte co? Ten Petručo žasne, protože tohle ještě neslyšel a v mém čtení on ví, tohle je má žena prostě. Tu si vezmu a začne o ní opravdu stát. Jo? Čili, jak říkám, je to můj názor a mé čtení a nemusí být většinové a nemusíte s tím souhlasit. Pro Kateřininu řečovou akci je zároveň příznačné, že vychází z pocitu strachu, víte, a křivdy, dokonce ponížení. A to proto, že ona ví, že Bianka, její sestra, je otcovo zlatíčko, že na ní čekají ty nápadníci, na ní nikdo nečeká. Oni se teď začal ucházet tenhle hulvát, který přišel bohví odkuď. Bohatý je teda, že jo, ale to vše, že jo. No a tak dále, a tak dále. Čili z hlediska psychologie té postavy je, myslím, důležité, že z toho ponížení taky ta agrese pramení, protože ona to velmi ostře vnímá, čili v té řeči je také úzkost a vzdor, velmi tvrdý vzdor té Kateřiny. Víte, je to neskrocený živel a její řeč je jako smršť, ale znovu opakuju, smršť, důsledně jambická, vždyť jste to slyšeli, s přesně vypočítanými těmi zážehy těch slovních hříček. Ono se to potom v té hře komplikuje a já vám jenom přečtu dvě, vybral jsem pro stručnost jenom dvě ukázky. Víte, on vlastně, ten Petručo, podává takovou parodii celého toho systému námluv a svatby, který byl přesně stanoven už tou anglikánskou modlitební knihou, což je velmi divadelní knížka, která velmi přesně stanovuje pohyby každého církevního rituálu, řeč každého církevního rituálu. Takže v tom smyslu a ty rituály a ceremonie mají mimo jiné samozřejmě také divadelní dimenzi a ta kniha obecných modliteb to a samozřejmě svatba v protestantství, svatba už nebyla svátostí, víte, to protestanté redukovali těch 7 katolických svátostí na 2 a zbyl jim křest a svaté přijímání, kterému ale oni říkali poslední večeře páně. The last, Lord's last supper. Oni měli tento název proto. Ale pozor, ty ostatní svátosti katolické se proměnily v obřady nižšího řádu v protestantské liturgii, ale přesto se říkalo holy matrimony. Manželství bylo posvátné pouto. Nebyla to formálně svátost anglikánské církve, ale bylo to holy matrimony, prostě posvátné, prostě to slovo holy tam je a je to důležité. Že? A i ta svatba měla přesný protokol. Mimochodem tam šlo o to, že prostě přišel ženich, nevěsta, a kněz podle toho anglikánského rytmu v určité fázi musel říct, víte-li o něčem, co by překáželo, aby tito dva vstoupili do svatého svazku manželského, mluvte teď. A většinou nikdo nemluví a proběhne to hladce, ale stalo se někdy, že se ta překážka objeví. Mimochodem celý sonet 116. je odpovědí přesně na tu otázku a začíná slovy ne, neznám nic, co překážet by mělo
svazku dvou duší a tak dále. A teď se podívejte, jak vypadá svatba. Za prvé, Petručo se nedostaví včas, takže Kateřina a všichni svatebčané čekají v italském vedru na to, až se zjeví ženich, a on se zjevit nehodlá dlouhou dobu. A já tam vidím i ty mouchy, víte, jak prostě hrozný. A ta Kateřina toho má dost, protože je doslova ponížena. A nakonec se ozve slova, Petručo už jede. Jo? A teď Biondolo to vypráví a říká tohle. No, Petručo sem jede v novém klobouku, ale ve starém kabátci. Kalhoty má staré, třikrát obrácené, boty prošlapané tak, že se v nich nedá chodit. Jednu na přesku, druhou na tkaničky. Meč celý zrezivělý, asi ho ukrad z místní zbrojnice. Jilec vejpůl a hrot mu kouká z pochvy, punčochy na půl žerdi, kobylu vychrtlou a pajdavou, sedlo prožrané od molů, čmeny každý jiný, nad to stiženou vozhřivkou, kostižerem, žloutenkou, prašivinou a motelicí. V hubě má houbu, tělo samej otok, puchejř, strup a bolák, vředů bezpočet, červí žerou, lopatky lezou, v kříži jí loupe, kolena se jí podlamují, udidlo má sežvejkané, ohlávku steřelou, mockrát s přetrhanou a zase svazovanou, podpěnku šestkrát nastavovanou, podocasník sametový od dámského sedla s monogravem vyvedeným ze cvočků, a kde schází cvoček, tam to spravil špagát. A kdo jede s ním? Jeho lokaj, pane, je stejný fešák jako jeho klisna. Na jedné noze má punčochu, na druhé vlněnou kamaši, místo podvazků červené a modré camcoury, na hlavě klobouk, na něm třapse z hadříků, ta strachatina vám přímo kroutí okem. No zkrátka obluda a pometlo a strašák, ne lokaj, jak má být, nebo panskej slouha. A na to další postava říká, co to jen do něj vjelo, těžko říct, ač na parádu nikdy nehleděl. Paráda, neparáda, hlavně, že je tu, říká Baptista, to je otec Kateřiny a té Bianky. Ale on tu není, pane, neříkal jsi, že jde? Kdože jako jde? Petručo, že jde? No ano, že Petručo jde, v žádném případě, pane, jeho klisna jde. On jí sedí na hřbetě, tak jak bych mohl jít? No to přece vyjde na stejno. Nevyjde, pane, někdy se stane, že kdo jde, nevyjde. Víte, a takhle to jde dál a prostě ta svatba je úplná hruza a naštěstí nejsme přítomni tomu sňatku, tomu ceremoniálu v kostele, ale pouze se o něm vypráví, a to těmito slovy. Víte, co řekl pane Lučencio, když se kněz zeptal, zda chce Kateřinu? No jasně, krucinál, zaklel tak, že úlekem kněz upustil svou Bibli, a když se schýbl, že jí zvedne, grobián ženich dal mu herdu dozad a kněz i z Biblí leží pod nevěstou. Necudo jeden, to máš místo trestu, řve na něj ženich. A co nevěsta? Třásla se celá, zatímco on řval. Ať prý farář kouká, ať prý je farář kouká, slušně oddat, výnosem zařval. Jak hned, jak bylo po všem, jak na lodi by zapít chtěl bouři, jediným douškem vyzung ten svůj muškát, co zbylo u dna, dostal kostelník. Chrst mu to do tváře, že hladově prý olizuje ten svůj řídký vous. Pak popad nevěstu a vymlasklý pusu tak, že málem zbořil kostel. A tak to jde dál a dál. A pak nakonec oni se ocitnou někde stranou. On jí zakáže účast na svatební hostině a odveze si ji na venkovské sídlo. A tam dojde k nádherné věci, a to je předposlední věc, kterou vám chci říct.
Mně to přijde opravdu nádherné. Víte, on ve všem prosazuje svou moc, Petručo. A řekne tohle. A jde se k tatínkovi, druhý pokus pojít. Že nám to ale dneska měsíček svítí. A on je den, je poledne, je slunce. Takže Kateřina řekne, měsíček? Slunce, žádný měsíc není. Řekl jsem, že jasně svítí měsíček. Já ale vím, že jasně svítí slunce. Při synovi mé matky, což jsem já, měsíc, anebo třeba kometa, buď bude svítit to, co říkám já, anebo nejedeme nikam. No a ta Kateřina to poslouchá, naučí se tu metodu, jak na něj, a pak to vypadá takto. Řekněte mu, co chce, sice nepojedem. Když už jsme tady, jeďte prosím dál. Ať svítí jenom to, co chcete, pane. Kometa, měsíc, řeknete-li svíčka, tak na nebi já budu vidět svíčku. Povídám měsíc. Jo, je to měsíc je to. Lžeš, boží slunce je to. Podívej, kápl jste božskou, boží slunce je to. Stačí však říct, a bude to zas měsíc, známe ty jeho lunatické stavy, čím vy to nazvete, tím to bude, a tak to taky budu vidět já. Vidíte, a tady je, to je celá ona. Tohle to není podajnost, to je něco úplně jiného, že, jak všichni diváci moc dobře vědí. No a pak to je taky nádherná, když už jedou a na cestě potkají starého dětka, žen, a Petruču se zastaví a řekne, no Káčo, viděla jsi už někdy tak mladionkou a přelíbeznou dívku? Lilie z růží přou se v její tváři, dvě hvězd, kdy zdobilo víc nebesa, než tyhle oči, tuhle božskou tvář. Líbezná panno, vítej, dobrý den, běž, Káčo, polip jina krásná líčka. Hortenzio, šílenství je to dělat panu z pána. A Kateřina, spanilá panno, krásko růžolící, odkud jdeš, řekni poupátko, a kam, o šťastní rodičové, to je dítě a šťastný muž, co jednou uloží tě úradkem nebe k tobě do postele. A Petručo, není ti něco, milá Káčo? Tohle je přece pán a žádná pana. Vrásčitý, vetchlý, seschlý, starý pán. Promiňte, dědečku, mám chabý zrak a navíc jsem tak oslněna sluncem, že vše se mi zdá zelené a mladé. Teď vidím, že jste úctyhodný kmet a omlouvám se za svou pošetilost. Víte, naučila se být poslušná. A je poslušná nebo není poslušná? To je na vás. No a konečně závěr. A závěr je naprosto úžasný. Protože v závěru dochází k té sázce, že kdy tam jsou tři novomanželé, že mezi nimi Petručo a Kateřina. No a vsadí se, Petručo tu sázku vyvolá, pánové, dámy jsou ve vedlejší komnatě a pánové se vsadí, že dají svými sluhy přivolat své ženy a ten, jeho žena přijde hned a bez odmluvy vyhraje sázku. A teď si na to dávají to zlato, ty navyšují ty ceny a všichni si říkají, no a ten prohraje kalhoty, ten Petručo, že jo. A teď ten první šlechtic řekne, jdi, přiveď mi sem svou ženu. No a přijde zpátky ten sluha a řekne, paní vám zkazuje, že nemá čas. Tak druhý sluha jde přivést ženu a řekne, paní nemá čas, právě něco dělají s dámami, nemůže přijít. No a nakonec odejde Petručův sluha a teď v mezičase divadelním se převleče Kateřina do krásných bílých šatů v některých inscenacích. A okamžitě vejde na příkaz svého pána do té místnosti a těm pánům ostatním spadne brada, protože právě prohráli mnoho tisíc zlatých, že?
Načež Petrčo se na ně obrátí, tak na Kateřinu a řekne: Kateřinu, řekni něco tady těm, zavolej ty domýšlivé ženy, ty panovačné ženy těchto pánů a řekni jim něco o poslušnosti. No a Kateřina se ujme slova a to její slovo je přímou kopií těch kázání o poslušnosti. Akorát je to v blank verzu, víte, ale je to to kázání o poslušnosti a je to monolog naprosto krásný. Není tam jediná slovní hříčka. Tak si to poslechněte, tím já budu končit. Už rozjasni své zamračené čelo a přestaň s očí metat blesky hněvu na svého krále, knížete a pána. Zlost nesluší ti ani v nejmenším, jak mráz květy pustoší tvou krásu, tvou pověst ničí jako vychr poupě. Skalená studánka je zlobná žena, nepěkná, mračná, kalná, odpudivá. Kdo smočil by v ní žízní sprahlé rty? Tvůj manžel je tvůj pán, tvůj král, tvůj život a vladař tvůj, tvůj hospodář, tvá hlava. To on se pořád o tebe jen stará, riskuje život na moři i souši, zná noční bouře, třeskutý mráz, snáší, když ty si ho víš v bezpečí a teple. Odplatou za to je mu tvoje láska, tvá něžná krása, milá poslušnost, pakatel pouhý za tak velký dluh. Čím poddaný je králi povinen, tu povinnost má žena k manželovi. A když je vzpurná, vzdorná, samý truc, mrzutá, zatrpklá a neposlušná, což není z ní pak hašteřivá štěkna, zrádkyně podlá předobrého pána, stydím se za ženy, co hloupě válčí, když měli by spíš snažně prosit o mír, co panovačně prosazují svou, když z lásky plnou péčí mají sloužit. Proč máme něžná, slabá, hebká těla, co neunesou kruté strázně světa, než aby něha, co nám tolik sluší, zdobila také naši ženskou duši? Tak dost, dost už vy pyšní vzpurní červy, já byla drzá, spupná jako vy, a víc než vy se vždycky brala za své. Zlost zlostí splácela a slovo slovem. Však tahle kopí jsou jen pouhá třtina. Když ze všech sil svou sílu předstíráme, je to jen slabost, nejsme, co se známe, co se zdáme. Skroťte svou pýchu, k ničemu vám není. Poslušná skromnost je spíš hodná ženy. Na důkaz čehož, jestli k tomu svolí, políbím ruku svému manželovi. Jde, políbí mu ruku a tím ta komedie vlastně končí. A já chci skončit hříčkou, která je možná v češtině a není možná v angličtině. Víte, anglicky slyšet se řekne hear, naslouchat se řekne listen. Poslouchat se řekne listen, ale poslouchat také ve smyslu být poslušný se řekne obey. Čili máte dvě různá slova. To listen a to obey. V češtině máte jedno slovo, protože poslouchat znamená jak slyšet a naslouchat, tak být poslušná. A ten můj komentář k té úžasné řeči je, že Kateřině patří poslední slovo a úžaslý Petručo, který tohle nečekal, samozřejmě, poslouchá v záběru té hry Kateřinu. Kateřina neposlouchá jeho. Děkuji. Ha, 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 ha.
Moc vám děkuju. Od vás je to zvláštní čest. Děkuju. Děkuju. Tak, jo, to je dobrý. Děkuju vám. Děkuju. Děkuju. Dovolte mi, abych... Moje žena se jmenuje Kateřina, dovolte mi, abych jí tu přednášku věnoval, ale zároveň všem přítomným dámám. Děkuju vám. Tak, naschledanou, děkuju.